Vítejte všichni u dalšího dílu na naší sérii videí ze hry Bloodborne. Vítejte a pokochejte se s námi. Dutou hlavou tady paní. Tímhle tím krásným výrazem, jestli jste chtěli vidět někdy, jaký má krásný oči, tahle naše paninka dol, tak jste to právě viděli. Takový vtipnej... Oči ze zadu, samozřejmě. Ano, takový vtipnej záběr se nám povedl, tak jsme se o to museli s vámi podělit. Takže... Příště ukážeme zase něco jiného zevnitř. Příště ukážeme jiný partie, ale to až po 11. hodině, nebo jak to je. Dobrý. Večerní. No. Ranní. Jasně. Takže jo, my jsme minule říkali, že se dáme trošku jinou cestou a my se vydáme do Kanehurst, kde jsme opomněli jednoho bosáka a na toho se teď vrhneme. Takže, Kanehurst Castle, taková ta nepříjemná lokace, jak jsou tady ty klíšťáci, dobře známe. Pár smrtí tady proběhlo. Ale taky jsme tu nechali bosáka, samozřejmě. A my bychom rádi trochu pohli s tím příběhem, takže si toho bosáčka dneska dáme, kamaráde. Já myslím, že máme docela tu postavu nabušenou. Ano, to je pravda. Tím by, na tom by se dalo zakládat. Radili jste díle. Nám, že nejsme dostatečně na to ještě připravení, ale... Takže teďka by se to dalo eventuálně zkusit. Přesně. Rovnou si pošlu výtah, až pojedeme zase domů po smrti. Zase chcípneme. Protože tenhle ten bosák je opravdu nepříjemný a vůbec nevím. V tuhle chvíli asi nemá vůbec cenu cokoliv tady likvidovat, že jo? Protože... Nemá. Protože... Oni za stolik nežerou, my, naše priorita je jasná, boss. Přesně tak. Boss fight. Informace jsou jasný, takže uvidíme. Takže si to krásně vychutnáme. Ale kudy teďka, ty to budeš vědět. Jo jo, tady je ta cesta celkem jednoduchá, vede pořád nahoře, potom a potom po ochozech. Po ochozech dál. Pozor, ať ti neukouzne noha. No, no. A je ta. A jsem dole. Ale dobrý ještě. Pozor, a jak si teďka dostaneš nahoru? Tady pozor, tak je opatrně. Já ti to ne... Vlastně to ukouzlo. Dobrý. Zvládnu jsem to. A ta, tady ale bojím se týhle střechy, teda kamaráde. To je hnusná, no. A už bych letěl. No, kdyby to bylo v reálu. No to jo. To bych tam vůbec neles. Já bych zůstal dole u té lampičky a tam by se klepal. Jo. Hrůzou. Kdyby to bylo v reálu. Ale je potřeba říct, že tohle je oficiální cesta, že jo? Ano, tak samozřejmě. Což je zajímavý, že i tak... To je pravda, to máš naprostou pravdu, že to ti autoři takhle zvláštně tady udělali. Nehledě na to, že se vlastně nemůžete dostat zpátky. Aha, jo. Proto tady byly ty Hunter's Mark, že jo, který mám teď nahoře tady v inventáři. Jo, aby se... Abych se mohl eventuálně vrátit, protože... Jiná možnost by nebyla. No. Tak. A boss. A je tady boss. Martel Logarius. Dost nepříjemný bosák. Takhle ze začátku na vás hází kouzla, potom... Pak je to ještě horší potom a přitvrdí. Pak je to úplně strašný. Takže namažeme příležitostně. Ano. A jakmile to půjde, tak mu jednou uštědříme. Přesně, rádi bychom. A teď to bude, dobře. Sice si schytal, ale schytal pozor, se... pozor, pryč. Moc. Léčba. Ještě jedna léčba. Já jsem ho chtěl to umrtvit, jako víš, ale to se nepovedlo. On umrtvil mě spíš. Jo. Tyhle lepky teda přes ten štít úplně jako nepřelítnou. Což... Ne, no, to nepřelítnou, ale... Stejně, teda je to dost krutý. 292, jako dobrý. Tímhle ještě způsobem dáme, by to šlo. Ještě si dáme chvilku oddechu v parku Julia Kučíka. A?
Já se trošku na něj tady pokouknu, připravíme. Můžeš se namazat, ale jako jak já bych štít, máme. Máme jenom dva ty papery. Ty jsi schytal, tak pryč. Léčba. Bylo plně celý marný. Lahviček je 17, což je docela ještě dobrý. A teď se zadařilo. No jo, Logarius, no, co ti mám říkat? Je na dlouhý lokte. Jeden z těch těžších bosů. To každopádně. Pozor, lepka, dobrý. On pak dělá i takový nalítávání, teď je zatím v té první fázi. Je to celkem jako srozumitelný. Teď mi dostal. Ale co dělá potom? 330. Bráno. Není to moc, ale postupem času. No, není to moc, no, to víš. Takže no, buď to použít teda tenhle ten namazat tím ohněm, anebo tím bleskem. No, on podle všeho teda by měl být odolný vůči všemu, takže já myslím, že to žádný velký efekt pozitivní mít nebude, ale vidím, že teda využíváš situaci, kdy on tou holí klepne do té střechy. Pak je možnost teda se na něj takhle sápnout a docela mu ublížit. V tuhle chvíli asi budeš muset být agresivnější. Ano, že jo? Přesně tak. Taky máme namazano. To je nebezpečný taky tohle, co on teď hodil. Dobrý, zatím energie pohoda, výměna. A už bych se stahoval, pokud je možný. Dobrý. To nebylo dobrý. Léčba. Ano. Ještě jeden. Dobrý. To je parchant. To je pitomec, já vůbec nevidím, kde je. Vtipný je, že vy z té střechy spadnout můžete, ale on ne. Takže když uklouzne noha, tak je prostě. A konec, kamaráde. Takže Martin Logarius spadnul, je to agresivní fight. Je dobrý v té druhé části opravdu do něj bušit, léčit se, bušit. A s naší jako už vylepšenou postavou to bylo celkem už snadnější teda práce, no. Ale i tak docela velký nervy. Takže ale dobře jsi to zvlášť. Jo, jo, pěkný, dobrý, jsem rád. Pěkný fight a uvedlo se. Chtěl jsem ještě říct, že tady z toho, z té střechy spadnout vy můžete a on ne. To je pravda, jo, no. Což není úplně férový, ale jako a kdyby ho to šlo schodit toho bose, že jo, tak by to bylo taky zajímavé. Přesně. Získali jsme Crown of Illusions, zajímavou novou věc, korunu. Můžeme se na ní podívat. Pěkný. Tak si dej na pravici. Dám si ji na hlavu. Jen tak. A vypadá to prďácky. Rozsvítíme si tady lampičku. To je teda já jeho, že jo, co on měl na palici. Jo, přesně, je to jeho koruna. Můžeme si ji prohlídnout detailnějc. Jo, je nádherná, pěkně udělaná. Takže koruna moci. No a my se podíváme teďka, co on to tady skrýval. Tenhle ten Logarius. Lampičku on totiž máš, věznil, to? Ano. No, dobře. Do Hunter's Deemu zatím ještě nechceme. On tady totiž věznil jednu důležitou postavu. Tam se nám trochu klepou. Ta krev, že? To tam zůstala. No. S tím totiž ta animace nepočítala. A pozor, co se to děje? A najednou se tady objevila, vidíš to? Všim si z toho? No, najednou moc se tam objevila skrytá jakoby taková velká síň. Jo.
On tam totiž věznil jednu důležitou postavu, tu Analyze, královna Vile Bloods, což je jedna taková jakoby sekta nebo jeden druh toho Covenantu, který tady existuje. Mm-hmm. My se k němu můžeme přidat, taky to uděláme. Získali jsme zase nějaký insight, to bylo to, co se teď stalo. Jo, ten... je taková ta aura zvláštní. A královna samozřejmě chce, aby jsme se jí poklonili. Tady všude ta krev. Jo. Takže ona tak s tebou si... nebude do té doby mluvit, když se jí nepokloní. Ne, tak díkni teda a zkus to. Talk. Stále královna, takže budeš dělat, ale no, se muset... Ona prostě nadává na to, že nemáš jako to, musíš... Jak nepřístupné, přesně, nedůstojné... Něco v tom smyslu. O, tak... Tak to už by stačilo, ne? Počkej, jsem si vyslechnem snad. Ona je právě patřila k těm zastáncům těch Vile Bloods, který ten Martyr Logarius vyvraždil a jí zajmul. Aha. Budeme, přihlásíme se teda k tomuhle kovenantu, nebo dáme se... Náboženství. Ano. Přidáme se k ním, protože my se přidáme, jak už to děláme, vždycky se přidáváme ke všemu, co nám kdo nabízí. To je náš styl. Takže... My jsme každému vyhověli. Přesně, nejradši každému vyhovět a vidět všechno a všechno zažít a tak dále. Takže to jsme celý my. Takže to si dáme i tady. Budeme přísahat teda... Ale něco za to taky získáme. A je, vypít nějakou srajdu. Ne. To zas nebude tak dramatický. Tady vidíš to gesto, jako ona ti pokyne. Takže jsme se stali těmi Vile Bloods a naučí nás, dostaneme, myslím, od ní gesto, Corruption, dostaneme ten Covenant a Kanehurst Badge. Další badge, takže zase se objeví něco novýho v obchodě a naučíme se Respekt. Další gesto. Ano. Trošku pomalu mluví nějak. Tak. Takže korunu máme krásnou. Ani jsem si nevšiml, jaký má staty. Asi to nebude. Je to úplná naprostá mizérie. Ale vypadá naprosto cool, takže takhle to je. Takže radši si tam dáme něco užitečného. Dáme si tam Hunter's klasický head. A nebo cylinder je hrozně cool, no ale... Ne, dáme si Hunter's. Máme to pěkně vyladěný. A nebo tenhle? Stejný má zase... Horší... Má blunt horší, to jsou nějaký tupý zbraně. Takže já si dám tenhle Grave of. No trošku. Trošku takový, moc toho, viď. Trochu moc gay. Co myslíš? Ne, je to dobrý. Dobrý, tak to necháme. Jo, Unopened Summons. To je zajímavá věc. To totiž věnujeme tomu Alfredovi. To je ta postava, která nám pomáhala z začátku a pohneme trochu s jeho příběhem. No tak jo. Jo. A teďka se vrátíme na ta místa, která už jsme předtím navštívili. Hop. Hop. Lampičku. Hunter's Dream bude první. Hunter's Dream. Zase oči vykůl. Já tady právě vidím teď úplně jinýma očima. Jejíma očima. Ona no. Jak ona tě vidí. Ale jinak krásně udělaná samozřejmě. Tam ukaž to postava. Zase, no. A je vidět, že i prostě si že dali práci. Že do hlavy. Že si dali práci i s těma detailama. Ty očička kulaty. Jo. Tak. Přitom mohli jakoby ušetřit některé polygony.
No. Že jo, přece jenom ve vnitřní části, že nepotřebuješ ty tu druhou polovinu. Vydáme se do Cathedral Ward. Cathedral Ward. Zase se tady trošku změnila atmosféra a tahle žena už je, řekl bych, na tom hodně špatně. No asi něco bolí, no, něco jí zůží. Je to smutný, je mi líto. Co bába? Ta furt drží, ta je dobrá. Bába je furt vychechtaná. Přesně. Že jsme ji neobrali o všechny ty sedativa, tak může být v klidu. To když a už nás má ráda, podívej se, co se děje špatně. A pojď ty můj chlapečku malej. Nebude mi obírat o žádný ty, máš toho důchod. Sama málo. Přesně, stará důchodkyně. Pocítil jsem k ní nějaký najednou takový jako vlídnej trošku. A co tahle babka? Tahle je taky zvláštní, ta už taky nemluví, jenom se tak zvláštně směje. celá taková ponurá atmosféra tady panuje. Poměrně dost. No tak si navštívil, tak trošku. Jo, jsem rád, že radost. Jsem je viděl. No. Nevím, jestli měli radost, oni skoro nic neříkal. A už na jednu krásně na jednu ránu, podívej jo, se na to. To je pěkný. Ten nádherný. Vialky, potřebujem. Potřebujeme přesně, tak si trošku nasyslíme. No když už jsme tady, že? Tak si ty lahvičky vezmem. Já chci navštívit tu postavu toho Alfreda. Myslím, že se jmenuje Alfred. Jak to, že? Kde máš lahvičky? Nedal nic, víc? Ne, smeták. Úplně smeták, no. Smeták jeden. Ty má... Ale už mu spěchají na pomoc, že ty. Bylo zvláštní trošku. Vy. A tady ještě oberu tohodle. No. Jen tak, ale můžeš jako... se mu čelem postavit. Ale jo, trvalo to samozřejmě. 1300 dál, zaplať pánbu za něj. Jo, když bychom složitě získávali. Teďka si aspoň můžem už doplnit stav, pokud vím, jo. Že? Jo. Myslím, že by to tak nějak mohlo být. Ale řekni bože, ten pes je úplně nevypočítatelný. Proč tu má teda jedeme? Jedeme, protože chci navštívit toho Alfreda a on tady bude. Na té cestě. Já ti to ukážu, než bych ti to vysvětloval, protože... Jo. A samozřejmě přitom... Si vykostíš tady. Si vykostím tyhle ty enemy, protože... Jednak nám můžou dát nějaký lahvičky. A taky... Rád povraždím starý přátelé. Ne přátelé, samozřejmě. Jo, rád si tady povraždím ty starý dobrý známý. To bych chtěl mít za to bych chtěl mít za kamaráda, ty. Přesně, ty bývalý kamaráde. Přijde na návštěvu a všechny rád povraždí a pak zase přijde znova. Tak teď víš, mě znáš, teď už se nějaký leta známe. Jednou to přijde. Nevíš nikdy, co se můžeš, od čeho se můžeš dočkat od kamaráda mě. No, to jsme to trošku... Odbočili. Odbočili, přesně. Já jsem chtěl, víš, tady za touhle postavou, ano. Jo, tenhle. Je tady na té cestě, ten Alfred, no. Zvláštní postava, moc jsme ho čas ve hře neviděli. Ale v tom Kanehurst právě můžete trošku pohnout s tím jeho questem. A když mu dáš tyhle informace, tak zjistíš, že on by rád ty Vilebloods vyvraždil a prostě... Takže se vydá na... takovou brutální cestu, kde... Ale dal ti nějakou zbraň? Ale právě, že jsme od něj získali další Hunter Badge. Nebo co to je? Veil Hunter Badge, no což je další možnost, kterou využijeme. V obchodě se nám objeví další vybavení. Aha. A docela poměrně zajímavý, musím říct. Hodně zajímavý vybavení. Ale byste se taky mohli na to mrknout. Podíváme se, samozřejmě. Zajít do obchodu. Uděláme to. Ale chtěl jsem...
promluvit samozřejmě s tímhle, protože když mu poskytneš tyhle informace, tak jak říkám, on se vydá na cestu do Kanehurst a tam se stane něco ošklivýho. To všechno samozřejmě ještě uvidíme. Takže tím pádem se vlastně jakoby trochu dozvíte něco víc o téhletý postavě a o tom, co má za lubem a co je jeho vlastně úkol. Tak my se vrátíme do Hunters samozřejmě. Jo, mezi tím povraždíme starý dobrý známý. No vidíš, ty to znáš. Bloodstone shardy. Já se omlouvám, je to takový trošku, nemusím sem chodit, ale však to znáte. Určitě to sem táhne. Táhne, no protože jsou to starý známý a dávají lahvičky. Na potkání. Na potkání, krásně, ten nám dal 4. Kde bys to jinde vzal, navíc další ty. Je to takový přiznaný farmení, přiznávám se bez mučení. Ale když už máme tady cestu, že, tak prostě no, mě to oni jsou docela drahý, ty flašky. A jsou jako, drahý, ty flašky, ano. Je jako docela dost drahá sranda. Takže zároveň se trošku podíváme znova po městě a prostě navštívíme tyhle ty pěkný místa. A tady jsme už v samozřejmě v katedrále a odsaď se vydáme do Hunters. A vyladíme si ten stát, jak jsi říkal. Těším se na to. Tak jaký to bude? Jaký to bude, Ivosus? Jaký to bude stát? Hmm. Asi bych šel do síly, zase no. Na sílu? Ty seš dobře, to já se mi líbí. Jsem, ale jako, já nevím. Ne, dobře se, líbí ale se mi to. Ale rozhodně si to, no. Chce to sílu, ale samozřejmě ta stamina pokulhává, ale to víme, že jo. No, to víme, no. Tak, šup. Jasně. Jdu na to. Síla. Welcome home, good hunter. I must. What is it you desire? Prosil bych zase, jak už to znáte. 10 deka síly. Trošku něco do síly, něco do statu. Zabalit, ne, sebou. Trochu sílu sebou zabalit. Tak to mám tady pro vás vynikající salámek. To je koncentrovaná síla. Ten dá síly, to uvidíte. Tak co, a co skill? To 375. No, to nemá vůbec význam, no, ten skill. No, vlastně jako má v určitých ohledech, ale to se týče nějakých zbraní a tak dál. Nějakých specifických, který scalujou se skillem. Jenže my jedeme trošku jinak. Jedem na tu sílu. Ale hodně nám pomohlo, jak jsme si poladili taky ty kameny, ty diamanty, to bylo slušný. Hmm. To nám dalo strašnej jako damage. Takže fakt jako dobrý. Hele, já to dám... Dej to do té endurance. No. Jo. Já myslím, že já totiž chápu. Na tom nejsme nějak úplně zlé, takže... Já to takhle poladím. Trošičku nám to přidá, je to naprostá jako bída, ale... Ale lepší než nic. No a my se podíváme, co nám nabízí... Ten prodejce nový. Ten obchod, no, no. Co nám novýho nabízí. Tohle všechno známe. Lucerničku máme. Bloodstone Shard, Twin Bloodstone Shard. Dokonce myslím, že si můžeme už ty čanky kupovat, ale jsou neskutečně drahý. Aha. Tady se pojďme podívat, co je... Tady za 40 000 Blade of Mercy, to je zajímavá zbraň, kterou měla ta postava tý ženský, jak jí zranil ten Hunter, jestli si vzpomínáš. Nemůžu si teď vzpomenout na její jméno. Jo. Blade of Mercy. Ale zajímavá hodně zbraň, jsou to takový dvě díky, rychlý. Takže to je... novinka, ne, to jsme možná už viděli, ale... Chtěl jsem si to ukázat. Ale tohle, Logarius Wheel, strašně divná, zajímavá zbraň. Aha. Je to takto kolo, který můžeš jakoby útočit. Ještě ho uvidíme, on ho bude mít totiž v ruce, ten Alfred.
to na Nitru známe, Steak Driver, to je další divná zbraň, kterou myslím se tam objevila nově, Chikage, zajímavý, to je myslím meč, který ti ubírá zdravíčko, když ho máš v tom jednom módu, je hodně silný, ale jako dává i poison, ale zároveň otráví i tebe. Aha. Tohle Kirkhammer, to bylo od začátku v nabídce, tohle. Takže to jsou zbraně, které se tady nově objevily. Ještě myslím i nějaký střelný zbraně, repeating, tohle, Evelyn. Můžete se mrknout na ty staty. Každý má něco, každá má něco do sebe. Kanon máme, ještě jsme z něj nestříjeli, mohli bychom se ho vyzkoušet. Staty už na něj samozřejmě máme. Flame Sprayer, zajímavý. Tenhle Rosmarius je taky zvláštní. Ten prostě šíří takovou jako mlhu otrávenou. Huntress, toto. Tady máme nový vybavení. Něco se tady asi určitě dalšího objevilo. Tom Prospector, tohle je zajímavý. Ne, že by to mělo nějaký, tohle je zajímavý, Gold Ardeo. Šílená, je to, drahý, je to strašlivě teda. Drahý, jasně. A nemá to nějaký zvláštní staty, ale vypadá to bizarně. Kanehurst Helmet, to myslím na sobě měla královna, tuhle tu helmu. Kanehurst Armor, zajímavý, fyzická, nevím jak, jak jsou na tom ostatní, ale vypadá to, že to má velikou fyzickou obranu. To by se mi možná líbilo, ale na to nemáme, stojí to veliký ty. Tady je takováhle maska, morová, zajímavý. Jo, s tím zobákem, že? No. Tady je Crow motiv. Feather Garb, to měla na sobě, jak jsem mluvil, o ta zraněná lovkyně. Já nemůžu si teď vzpomenout, proboha. Vy jistě budete vědět. Takže je to takový zajímavý obleček. Můžeme se na to mrknout trošku blíž a má to na sobě takový to peří. Vzpomínáš si, ona to měla na sobě, vždycky to vlálo, takže... to je tohle. Jo, teďka jsem přeskočil. Chci se... Doufám, že vás to neto... Připadá mi to zajímavý, že se tady objevily takovýhle nový věcičky. Takže kdyby bylo dostatek peněz, tak si člověk určitě zařádí. Přesně, vyřádí se, kdyby byl dostatek peněz. My však dostatek peněz nemáme, takže žádný řádí nebude, takže čau. Ne, ještě se chci podívat, budeme ještě řádit, trochu se podívám tady, Acquire. Tady to je shop, že jo, z Insight, tady můžete platit tím Insight, který se získává z... No a my máme 42. Z těch objevených různých, máme ho právě hodně, chtěl jsem ukázat, dokonce vidíš, tady je v nabídce Bloodstone Chunk, to je drahý materiál, ale stojí 30 insight. To je opravdu neskutečně jako moc. Takže to se vyplatí spíš to někde najít. Tady jsou Henrikovi. Ale pokud ti nezbyde nic jiného, že jo? Pokud ti nezbyde přesně, tak koupit se to dá a můžete, že jo, z toho Wisdom, nebo jak se jmenuje ta věc, kterým si přidáváte insight, tak tím si můžete to přidat a pak si to třeba koupit, ale je to teda drahota. Ale co jsem chtěl, tak jednak, aby jsme si trošku ubrali insight, protože hra je těžší, když máte víc insight. Yeah. O tom jsme se už bavili a taky to využijem tak, že si nakoupíme tady ty materiály, nebudu jich kupovat 40, ale budu jich kupovat, máme nikde, jeden. Takže jinde nejdou koupit. Teda. Ne, právě že ne. Takže je to poměrně dobrý si to tady nakoupit a zásobit se. Takže jich koupím 10 a těhle koupím 6, aby jsme měli do 10. No a... Takže máme 10 paperu fire a 10 paperu bolt, což je super. Tak dobrý, tak koupím ještě něco. Trošku teda. Jsme si poladili. A koupím ještě něco, no pořád máme inside 27, tak možná bychom mohli koupit Henrikovi hadříky. No, a má to nějaký... Myslím, že nejsou špatný. Jo, tak oblíkneme a uvidíme. Přesně, trošku si odpomůžeme. A údajně by měla ta hra potom být trošičku jako lehčí. Jo, že je tam nějaká návaznost na náročnost té hry a na ten insight. Co ještě koupit? Tohle, Pellet Stored 5...
10 jich máme v ruce, toho máme celkem hodně a ani to nepoužíváme. Tohle, dobrý. Co je toto small, ta kulička? Toto... Tohle, to je, prosím tě, zvonek. Můžeme pomáhat ostatním v tom, ale vzhledem tomu, že nehrajeme v... I když možná by ho mohl koupit. Takové, budem hrát, že jo, možná. A Sinistr, ten nám umožní se invadovat do něčího světa. No, takže takhle jsme na tom. Máme 19 insight a já ještě koupím pár těch paperů. 3. Tak a 3. Tyhle. Nám to hlásí, že budou uložený v tom. No a teď máme Insight 13 a měla by údajně, nedokážu to posoudit, ale údajně by ta hra měla být na tebe o něco mírnější. Dobře, takže to bych chtěl vyzkoušet, chtěla... ale do jakého? Tak pojďme na ty pavoučky, na no, ty klíšťata. Já bych ještě rád... Ty byly hodně... Na klíšťata. Já se s nima ale pouštět nebudu do křížku. Já bych chtěl totiž, aby jsme si dokončili ten quest, který jsme začali. A ještě jedna věc, oblíknout hadry. Jasně. Aha, ty jsi se vrátil sem za královnou, tady probíhá nějaká Přesně. debata. Tady probíhá jeho vlastní monolog. Aha, debata asi už proběhla. No. A jeho monolog už tady asi... Ježiš, kde je ta královna? No podívej se tam na to přesně. No. Nevypadá to moc hezky. Co to je za... Takže tenhle ten Alfred dokončil svoje dílo. Dílo, že... Dílo zkázy, zničil královnu. Rozmatlal tu královnu. Zničil tu královnu těch Wildbloods. A tady no. vidíš, to je i tu zbraň. A to, kterou, to kolo, a královnu, a to která hnusný, je... Ano, a zbytky královny, která je na tom kole ještě a na něm. Takže, hele, a tady hlava... Ale kolka. Jedna věc, vidíš, je tady hlava v té přilbě, ale vy se tady můžete takhle podívat a kousek toho masa z té královny si vzít. Na památku. Ano. Takže to je takový zvláštní, trochu hrůza. A můžeme si... trochu promluvit. A proč to teda vůbec udělal? Tenhle? Protože prostě jde po těch Wildbloods, kterým ona vládla. A chtěl dokončit vlastně stejný dílo jako ten Martyr Logarius, který je taky vraždil. Takže on nám nějakým způsobem výrazně nějak pomůže, nebo ne, se s tím vůbec, budeš bojovat? Ne, o to vůbec nejde. Je to jenom dokončení jeho questu. Je to všechno, co ti tahle ta postava jakoby ve hře nabízí. Jo, můžeš... Díky tomu dostaneš nový gesto, který je teda hodně zajímavý, to si teď ukážeme. A... Je to tohle. Je to řev zároveň tady s tímhletím takovým postojem, takže takový zvláštní, zajímavý gesto. No a my se už můžeme rádi, protože to je veškerý, jako co od této postavy, jakoby, co od ní můžeš jakoby čekat. Takže pak už se asi nikde neobjeví? Neobjeví, nebo? Objeví se ještě na jednom místě a to si ukážem. Tak jsme v Hunters, zase nějaký souly nám přibyly, že? Ale moc jich není. Je to 5500. Hele, ale co teda toho pavoučka vyzkoušet? Pavoučka? Který? Pavoučky povraždit klíšťata. Jo, ty ne, tam už se nebudou vracet. Jestli teda máme si jedenou... No hele, já nevím. Já myslím, že bychom to ani nebyli schopni takhle poznat. To bych chtěl asi nějak... Máme nadupanou postavu. No, máme nadupanou postavu a to. Takže já bych to takhle nechal. To bych chtěl asi nějaký jiný druh jako výzkumu. Ale... To si necháme až na jindy. Takže jsem se chtěl vrátit ještě jednou sem do katedrály a ukážem si, kde ten Alfred skončí.
a dokončíme úplně ten jeho quest. Skončí nebo skončil? No, skončil, skončí. Tam jsme s ním mluvili, že? No. U té královny a... Teď ho najdeš kde? Teď ho najdeš na tom místě, kde jsme ho potkali poprvé a bude mrtvej. A to vlastně tím jakoby dokončíš ten jeho quest. A bychom nebyli mrtví, my? No, myslím, že... Tady si můžeme vyzkoušet, jak máme silnou postavu. Na jednu ranku. Krásně tady... Krásně to tady vidíte. Vyhálka dobrá. Jo, to jo. Mňam. Mňam. Ta zaučí. Támhle. No, už jde. Kapitán Pejse. Pejse kde? Ale kdo to tam po tobě střílel? No, střelec. Nahoře. Běžnej střelec? No, nahoře je jeden ten s tou puškou. Jo, obyčejný. To je skvělý, jak klapne ta puška, že? Jo, klapne. Jak to, jako... Však je poznat, že to je, že tam je klasický prostě křesadlo a tyhle ty. Jo, tohle ty starodávný ten, no, pušky, no, právě, jako že to opravdu i tak funguje, že zazdří cvaknutí a potom teprve výstřel. Takže, chtěl jsem se podívat sem, tady u tohohle oltáře, kde jsme ho poprvé viděli, tak ho najdete i teď, ale je mrtvej, je po smrti. Nevím, těžko říct, z jakého důvodu zemřel. Je to taková zvláštní záhada, ale zároveň získáme další kovenant. Myslím, že už je to i poslední kovenant, který můžeme získat. Takže tímhle jsme si vlastně projeli ten jeho quest. Můžeme si, tamhle vidíš, jak je vpravo, vedle těch run, tak tam si můžeme dávat ty kovenanty. Tak, jo, a ty jsi chtěl změnit hadry, to by ano, možná nebylo by špatný. Dobrý. Já vůbec teda nevím. Tady je... Co jsme nakoupili? Koupili jsme takový to hnědý to... Máme toho už teda požehnaně, co? No. Máme toho hodně požehnaně, kamaráde. Carried Hunter. Tohle máme Hunter. Koupili jsme. Jahargu a koupili jsme za... Henrik, jo. Henrika jsme koupili. No, jo. On má třeba, jako, má zase trošku jinak rozházený ty staty, ale nic jako zvláštního to není, nic lepšího to není. Ale tak vyflákali jsme aspoň teda ten insight, že jo? Jo, Hunter, no, to je, myslím, že ten Hunter je fajnovej, co máme na sobě, takže tím bych to nějak neto. Takže to moc měnit nebudem. Přesně chtěl jsem spíš vyplácat ty insight, se přiznám, a... koupit si výbavičku, kterou jsme neměli, protože toho Henrika jsme, myslím, zabíjeli ze začátku. A... Dobře, takže to by bylo. Takže... Já myslím... Cestičkou domů někam, ne? Nebo dostaneme se je, to na všechno základnu. Si necháme, no, na základnu ano, ale... To si pak necháme už na další díl, další postup, protože my máme otevřenou cestu do Nightmare of Menzies a tam to bude zajímavý, ale to si, jak jsem říkal, necháme si to až na příště. Paráda. Úžasná lokace, taková hororová, snová lokace. Hodně rozšířená, že je tam hodně prostoru. No a zajímavá taková, bude to ještě to ještě zajímavý, myslím. Takže jo, vrátíme se do Hunters. Na staty už nemáme, že? To už si nepoladíme nic, ale ještě nějaký lahvičky bychom mohli nakoupit. Teď už si připadám, že máme těch lahviček hodně. Taky nás čeká ještě bosáček, kterýho jsme jednoho nedali. A to je který? A to je... No jestli si vzpomínáš, jak jsme zabíjeli takovýho toho pidižvíka, takovýho... Jak těch tam bylo spousta, těch modrých příšerek. No. No, tak, tam jsem rozbil to okno a za ním... To byly ty snus. Za ním je dal... No. Jo? Taky ty houbičky malý. No, nevím. Jak jsi říkal, že jsou to šmoulové. Tak, takže ten bosáček nás čeká, ale toho si necháme zase na příště. Já myslím, že tenhle díl byl takovej zvláštní, informativní. Něco jsme viděli.
Bosáček nějaký padnul, docela těžký. Logarius a já už teda se jenom rozloučím a budu se těšit, že se uvidíme u dalšího dílu s vámi. A já se taky loučím, děkujeme za sledování a těšíme se na vás příště. Přesně tak. Budeme rádi za každý vaše komenty, za palce, za cokoliv, a za odběry, co vás zajímá. A za přízeň. Tak jo, užívejte léta a čauky, ahoj. Mějte se krásně, čau. Tak dobrý. Tak co? Tu. Takže omýváme třetím dílem. Trapáci největší. Ne, dobrý, tentokrát tam nebude žádný humor. Nebude tam žádný humor. Vidím, že bys frknul nějaký, na závěr nějaký vtip. Třeba tancuje na venkovské tancovačce, tancuje chlapec s dívkou a... A dál? A jak je to dál? No, jak říká, slečno a chlapec pronese, slečno, vy jste perla. Ní, ne perla, to jen čižma vrzla.